Dobrá, dobrá, dobrá. A co vy děti, co pak tady děláte? No, jde ten jeden, který dostal test v domácí. A tak? Ten jeden ty dva děti mají za odměnu, že by hodně úplně, které tak zase můžou malovat. Můžou malovat, no jo, oni jsou šikovní. A co pak ty si prováděl? On to byla na počekovník lékařský, je zvíře, ale rostlina. Ale kozlík lékařský je rostlina a ne zvíře. No správně. Ach jo, stokrát znovu. No. To máš teda špatně. Tak, ještě jednou ale. Dobře tě. Bratři Ignáci, zaznamenej prosím naše poslední úvahy. Tak a nyní jsem vám již k dispozici. Děkuji. Tak, bratře Benharte, toto jsou návštěvníci z budoucnosti a milí hosté, toto je můj bratr Menhard z Hradce, biskup Lidenský. Těší mě, avšak bratře, říkal jsi návštěvníci z budoucnosti. No já samozřejmě vidím zvláštní odění těchto lidí, ale přiznám se, že to někud nechápu. Také poněkud nechápu, ale jsou prostě věci mezi nebem a zemí. Naši hosté se k nám propadli z 21. století a pobaž náš Rosenstein stojí po téměř 700 letech a náš rod také neupadl v zapomnění. No to je prostě neuvěřitelné. No, neuvěřitelné to možná je, ale je to tak. Apropo, prý ti byl s něčím pomáhat mistr Bartolomej. Pravda, zavolal jsem si ho. Chtěl bych tady na hradě nechat vystavět kapli a zasvětit ji svatému Eustachu, patronu všech lovců. Bohu neví nápad, švagře, který chválí. U každého hradu by měla být aspoň malá kaple a při ní duchovní strážce, aby muži úplně nezločili. Ovšem, ani ženám neuškodí duchovní rada či útěcha. No, o tom nemůže být sporu, můj den. Tak, přátelé, duchovní podporu potřebuje každý. A kaple bude základem pro její uskutečnění. A kde ji chceš postavit? V rohu nádvoří při severní hradbě. Moment, ale tam jsem chtěl postavit obranou věž. No, obraná věž je sice důležitá pro případ přepadení, ale kaple na hradě také nesmí chybět. No a kdyby tam byla kaple, tak by všichni ti zbrojnoši mohli být v té kapli a modlit se k Pánu Bohu, aby útočníky zahnul. No to je nápad! No, pěkně blbý nápad. Má paní, když nepřítel napadne hrad, tak obránci musí stát na hradbách a musí hrad chránit a ne se strachy klepat někde v kapli. Má paní, buď prosím jen krásná a potichu. Ale milí přátelé, vraťme se ke stavbě kaple. Máš zajisté pravdu, bratře, ale v tom místě při severní hradbě přece nebezpečí nehrozí. Věž bych postavil blíž bráně. No, je pravda, že severní hradba je vysoká, z vnější strany je docela hluboká strž. On odtud útok asi opravdu nehrozí. Ne, pro tu kapli je to skvělé místo. No, přesně to samé mě napadlo. Je vidět, že ne, nadarmo jsme draci. No, a co mistr Bartolomej? Doufám, že tentokrát příliš nepopustil ústu své fantazii. Hodine, chtěl bych, aby kaple byla vzdušná a světlá. Přeci jenom. Pro její stavbu nemáme dostatek místa, no sám víš, jak silné musí být zdi, aby udržely oblouky. A hledám nějaké jiné řešení pomocí tady nějakých proutků. Moment, to nechápu, pomocí proutků? To je stará metoda. Takhle mi ten proutek vytváří tvar oblouku. A přemýšlím, jak to udělat, aby to splnilo moje představy. Mohl bych to zkusit? No, takhle máme valenou klenbu, vlastně románský oblouk. No a když tady nemáme místo, to znamená, že musíme dát ty zdi prostě k sobě, ale aby byl na kaple vzdušnější, já bych to prostě udělal nějak takhle, ty zdi dáme k sobě blíž a budeme z toho mít zlomený oblouk. Ale Menharte, už to mám.
Lomený oblouk, to je řešení. Mě koukám, že vy už jste na to také přišli. No, je to jediné logické a rozumné řešení, no. Zase druhý, Cimrmane. No? No, spíš až třetí. Podle kroniky svatého Kugla přišel na lomený oblouk už opat Siže při stavbě benediktinského opatského kostela v Saint-Denis kolem roku 1140. Píše se rok 1355, tak to nemá ani tak velký skluz. Ale co je to proti věčnosti? Ne, tak proti věčnosti to samozřejmě není vůbec nic. No ale my už tě nebudeme déle zdržovat. Ještě bys ten dobrý nápad mohl zapomenout. No, tak to se nemůže stát. Tady žáci Ignácius a Simon vše průběžně zapisují. A zakreslují. Skutečně? Že, Ignácie? Mám se podívat. Půjč mi ten nákres těch kroků. Půjč mi ten nákres. No, no. A koukám, že už používáte papír. Ano, papír je levný, skladný a proto u nich mu se s papírem výborně pracuje. Ale mají to promyšlené, krásně zakreslené lomené oblouky. A jen by mě zajímalo, na co tam jsou ty čepičky nahoře? Je tam. Prosím? Moment, moment, moment. No to nebude větrání. Mám pocit, že to nebude ani osvětlení. A vůbec mám pocit, že tu kapli začínáme řešit už takových dobrých 5 minut po deváté. No bratře Ignácie, Jo. Tělo, prosím odveď děti, půjdeme. Tam zvlášť ty malí z toho ještě nemají rozum, ale ten. Pojď, tak je nechci všichni a ty to koukejdy žít. Dvě slova si pamatuju, krásná. Kde jsi to viděl? Kde jsi to viděl? No, což prostě už tě uvědět. To je prostě příšerný tohleto, to je to. Milí hosté, omluvte nás prosím v této nepříjemné situaci. Sejděte prosím dolů na nádvoří, já tam za vámi snad za chvilku přijdu a provedu vás zbytkem hradu. Děkuji. Magdalena, to stupně zpravdí. Magdalenko! Ale šel hrovat, to je hruza. Jako tady se dneska opravdu ale dějou věci. Úplně přišel. Teď si zlomil šavli, to už jsem taky někde slyšel.